Osobní vlak číslo 6236. Tohle je vlak Regio Panther, jedna z nejmodernějších vlakových souprav, které mají České dráhy k dispozici. Na trase Pardubice Hradec Králové jezdí denně celkem 4 soupravy. Pátá je připravena jako náhradní. Vlak je nízkopodlažní, cestující mohou využít zdarma Wi-Fi připojení a v létě určitě přijde vhod klimatizace. Pojďme se podívat do kabiny strojvedoucího, ta už spíš připomíná kokpit letadla. Je plná nejrůznějších tlačítek a počítačem řízenou elektronikou. Jezdí to 160, to umí, pokud ta trať tomu vyhovuje. Je to vybavený nějakým moderním zařízením, zabezpečovacím, informačním systémem, který informuje cestující v těch vozech, kam to jede, kde to bude zastavat a tak dál. Je to vybavený klimatizací celkově ve vozech i na tom stanovišti strojvedoucího. Strojvedoucí má k dispozici také například kameru, která v zastávce monitoruje pohyb cestujících na nástupišti a má tak vždy dokonalý přehled o tom, že už nikdo nenastupuje, případně nevystupuje. Jak se vlastně takový vlak řídí? Tak je to vybavený automatickým ovládáním vlaku, takže tady si strojvedoucí nastaví jako požadovanou rychlost a po zadání to hlavní jízdní páku do souhlasu, tak ten vlak se snaží rozjet na tu danou rychlost a pokud je dosáhne, tak už pak jako plynule udržuje, takže ten strojvedoucí nemusí hlídat tu rychlost, jako, že by přidával, ubíral ten výkon. Takže tady takhle nastavíme stovku, teď máme 40, tady smačkujeme tlačítko 100, naběhne nám nějaká stopa na stovku a ta mašina jde sama na to. I v tomto vlaku najdete tlačítko, kterému se říká živák. Jedná se o bezpečnostní prvek, který zabraňuje případnému neštěstí. To tlačítko pověstný, který tak se tady mačká stále, protože tak není vybavená nějakým zabezpečovacím zařízením, který by umožňoval přímost návěsti. Takže zhruba každý 10 vteřin je třeba zmačknout to tlačítko, jinak ten vlak zastaví. Že? Denně Regio Panthery přepraví mezi Pardubicemi a Hradcem Králové i několik tisíc cestujících.